Fotbal je víc než jen hra. Ve Velkých Bílovicích to v sobotu platilo dvojnásob. Na zdejším hřišti se sešli hráči z několika týmů, trenéři, rodiny i přátelé, aby společně uctili památku muže, který pro místní fotbal dýchal. Emila Poláka. Turnaj mladších žáků, který nese jeho jméno, nesl nejen sportovní energii, ale hlavně lidskost, úctu a vzpomínku. A přestože šlo o góly, radost i vítězství, to největší vítězství bylo už na začátku, že se na něj nezapomíná. Pánové, co pro vás osobně znamená pořádat memoriál turnaj na počest Emila Poláka? Znamená to pro nás hodně, protože jsme trenéři a tady kolega je místopředseda klubu a chceme prostě, aby se tady pořádali akce pro ty děti. Aby se nějakým způsobem ten fotbal zviditelnil ve Velkých Bílovicích, a to je asi to nejdůležitější, proč, jelikož nás motivovali právě ze Šenkvic a inspirovali tím, že nás zvou na akci memoriálu jejich bývalého předsedy, který zemřel, tak jsme chtěli na počest toho udělat na základě toho dobrého vztahu s bývalým předsedou Emilem Polákem tuto vzpomínkovou akci. Jaký byl pan Emil Polák předseda a jaký to byl člověk? Tak pan Emil Polák byl dlouholetý předseda tady v Bílovicích, byl to strašně obětavý člověk. Já jsem ho zažil, i když nás trénoval jako mladý nebo menší děti. Byl to člověk, který byl pro každou zábavu. Do všeho šel po hlavě, pomáhal nám se vším, jak už to bylo organizačně dřív, jo, i teďka vlastně, co ještě žil. Jo, byl to strašně hodný a hlavně obětavý člověk. Jak vznikla myšlenka uctít právě turnajem mladších žáků? Tak ta myšlenka se mě v hlavě odehrávala už spoustu let, už dejme tomu od toho roku 2018, kdy Emil Polák odešel. A tady jsme trénovali žáky a inspirovala nás naše družební obec Šenkvice, kteří jsou dneska hosté, a oni nás pozvali už druhým rokem na memoriál jejich bývalého předsedy. Takže jsme si řekli, uděláme nějakou odvetu, odměníme se těm dětem a uděláme to stejný, pozveme Šenkvice k nám, a tak vznikla vlastně celá ta myšlenka, a díky tomu, že mě podporoval tady druhý trenér a místopředseda, tak jsme do toho šli prostě po hlavě a vzniklo to před koncem roku. Co by pana Emila Poláka na tom dnešním turnaji asi úplně nejvíc pobavilo, nebo co by se mu líbilo? Tak nejvíc by se mu líbilo určitě účast dětí, protože ta je teda velká. My samozřejmě děkujeme i ostatním týmům, kteří přijali naše pozvání, a to byl člověk, který se bavil životem, takže já si myslím, že by pobavila zábava celého toho turnaje a konečné zakončení diskotékou nebo něco takového. Kopeme špičkou, kopeme vnitřní stranou boty, neboli placírkou, kopeme vnější stranou boty, neboli šejtlí, a můžeme taky takhle krásně krotit míčem pomocí kolenek. Kdo by tohle zvládnul? Ruce nahoru! Zkušenosti trenérů jsou jedna věc, ale jak to celé prožívají samotní hráči, kteří dnes bojovali o každý míč. A na hřišti bylo vidět nasazení, týmová chemie i touha po gólech, ale taky emoce, smích a respekt mezi týmy. A právě o to jde, ukázat, že i mladí fotbalisté v sobě mají nejen talent, ale i zápal a charakter. My jsme se zastavili za jedním z nich, který v dresu domácího týmu předvedl výborný výkon, David Cetl, mladý talentovaný hráč. Jaký byl dnešní zápas jeho očima a co mu fotbal dává mimo hřiště? Davide, řekni nám, prosím tě, jak ses dostal k fotbalu, co tě k tomu přivedlo? To už bylo v první třídě a kluci mi řekli, ať jdu jako na trénink, protože oni hráli už fotbal, tak já jsem to šel zkusit a začalo mě to bavit, tak teďka jsem tady, kde jsem. A určitě by nás všechny zajímalo, jestli si pamatuješ svůj první gól. Jo, to bylo na turnaji, to bylo už taky hodně dávno, před 6 lety, bylo jasno, krásně a dal jsem gól špicou, to jsem byl totiž ještě malej, no a potom jsme slavili doma na první gól. Kdo je na dnešním turnaji váš největší soupeř, z koho máš největší respekt? No, předtím to byl Podivín, předtím jsme s ním hráli, ale teďka to asi budou Šenkvice, protože my jsme jezdili k nim na ten turnaj do těch Šenkvic a tam jsme s nima prohrávali, tak se jich docela bojím, protože oni jsou šikovní na balóně a hrajou hodně dobře fotbal, no, tak uvidíme. A ještě nám prozrať, chtěl bys do budoucna se věnovat fotbalu na profesionální úrovni? Chtěl bys být opravdový fotbalista? Na profesionální úrovni ne, ale jako baví mě to, takže bych třeba hrál za Bílovice, jakože práci bych normálně měl, ale ve volném čase bych šel hrát fotbal, jako si zahrát. A pokud měl někdo na turnaji balón doslova přilepený k noze, byl to Honza Weber. Mistr světa ve freestyle footbagu a několikanásobný český šampion ve freestyle fotbale přijel do Velkých Bílovic se svou dechberoucí show.
Na malém prostoru dokázal to, co většina hráčů ani ve snu. Triky, otočky, žonglování a neuvěřitelná kontrola míče. To všechno předvedl dětem i dospělým s lehkostí, která bere dech. Jeho vystoupení nebylo jen zábavou, ale i inspirací, protože právě kombinace dřiny, hravosti a vášně je to, co spojuje sport a umění. A přesně tohle dnes Honza přivezl i sem. Byl to den, na jaký se nezapomíná. A o vzpomínce byl vlastně celý. Vzpomínka na toho, kdo fotbal miloval. A s ním i lidi kolem.